Hello there, tady je Hercel, dáme na ruce, zavítejte u dnešní epizody. Vlastně nové epizody z Minecraftu. Ano, Minecraft, ale Bedrock, takže ještě horší. A ano, jak můžete vidět, nebo vidět pomocí textu, nebo nadpisu videa, jsem tady se Scoutem a jsme na serveru Hive a jdem hrát Just Build. Yes, mech je mech. Oh, počkej, my stavíme spolu, nebo? Myslím si, že můžu. Ježišmarja. Burger. Taky. Burger. Já už jsem jednou burger stavil a mám představu. Vezmeme dřevo, takový to vyhlazený. Víš, jaký myslím? Burger. První začátek náš, výborně. Tak jo. Burger. Tak kachna tady. Burger. Teďka tady je pro čůrak na motorce, ty ve rozpálu, to doufám, že to napálí do stromu, ty ve idiot. Jo, to je pěkný. Já mám takový gul. Je to takový moc hranatý. No právě, je to moc hranatý. Minecraft burgery. Ne, odkud, dohranáte. Burger! Má být jako tohle, jako tejto, jako červený. Já tam chybí O. To už je jako burger. OK, dal jsem OK. Já jsem dal... Já budu kritický. Ještě zatím žádný péro, to je dobrý pokrok, tyho, který je hodně vidí. To je pokrok, jako. Jo, ten hambáčko. Gold. Ne, levituje ti maso, kamaráde. No, tak to je špatný. Ale ne, Scouty, my jsme neudělali milkshake, pozor na to. My jsme tam stíhali, kdyby byl dvojitej čas, tak ti říkal, tak že uděláme co? Nejlepší. Jo, druhý místo! Jo, dobré, náš burger se dělá. Jo! Tak jdeme další hru. Yes, tohle bylo fajn. Ne, prostě jsme vidět, sakra. Jo, jsme, jo. Exit to mám... nebo close overview? Exit to hub. Nech to, nám to dá novou hru, ještě dáme jednu. Jupi! Já jsem chtěl dělat větší, že ten čas mě, no. Kdyby bylo víc času, tak uděláme větší a chodnější. Bylo to v pohodě, teďka musíme něco zabavnějšího vybrat. Hele, jako bych chyběl na tam Seira. Stormtrooper, tady Stormtrooper. Jo, vidím, jsem čupat Rebels. No, to je první řád, to je prvé hradecký. Coffee. Exercise, coffee, winter balloon, coffee. Uděláme mushroom. Nějaký... Jo, tak dáme houbu. Dobré, jednoduchá. Uděláme o tom ovku. Co? Oh. Jo. Coffee. Jo, atomovku. Nukleární houbu. Když máme kafe, tak musíme udělat kávu, bohužel. Kafe? Ne. Mě napadlo vzít bílou tu... Starbucks kafe, jak vypadá ten hrnek jich? Zelený? Fle, jak vypadá Starbucks kafe? Starbucks.
Já rychle. Si to najdu, já mám dva monitory. Rychle. Dobrý, já jsem trošku byl pár, je to trošku byl pářička, to se mi nepovedlo, no, ale... z toho kouří, ale nedodělali to, vale, okej, okay. Ne, nedodělali to, koncept dobrý, ale nedodělali to, bída. Hrnek piknik, uznám. No, no, takovej ty vogo, takový hrnec. Hrnec z toušky, ježiš, máme. Je oranžová, červená, no, dělej tady dopad, no. Ne, červený. Mě to nelíbí. Musela jsem udělat tak hezký hrníček, ty, protože nejlepší už ani udělat nejde a nic se to nelíbí, to jsou podoby vlastně. Hm. Co to je? Ne, tady to přeteklo. Nech, protože to nechápu ani hovno v záchodě. Co to je tohle, termoska? Kafička, no, červená prostě, to je nic moc. Souhlasím. Takový, z toho jsem nepochopil, budem druhý, jako co. Budem druhý, oh. Jo, tam je pěkný ten efekt, jak to sklo, jakoby to horko nad tím. No, já to budu tam takový gůt asi, no. OK, za mě. Já budu kritický, já budu prostě kritik, prostě pokud to nebude hrníček velký jako kráva, nebo to řesná kopie. Mně vždycky vyšly pixel arty. Oh. Tady máš velký hrníček. To, a všichni dělají kakajíčko, protože není to kafe černý třeba. Víš jako černo hnědý třeba si kafe. Všichni dělají kakajíčko. Tak co? Jo, hele, to už se z toho kouří a je hotový. Takový, no, to je tohle sakra, jaký dortíček, ne, ty. No, no, ty jo. Tak to jo, no, to je hnusný drtiček. Ještě jeden. Croissant? Croissant? Jo, tak great, jako, to je tak dobré, jako, ten croissant je dobrý. Koto... Chyté. Kot. Ká... Kot. Kot je velký, kokot. To jsme ještě neskončili, uvo. Nebo na nás tady je plno, jo. Takže my jsme všichni asi 20. No, tohle je takový fajn, no, jako. Snaha byla, jako, no, se uzná, jako. Mech. That. That dumb. Hovno. A nějaký cigáro, okej. Okay. Ty vole, tě bude, tohle je pěkný, jo, to je pěkný. Kreativita, no. Love. Když pomineme, že to má tváře, já to mám taky, no, a to, když pomineme, že to má být tváře. To je čokoláda, ona se směje, ta čokoláda, podívej se na to. Jo, to je fajn. Co to je? Tohle je nějaký nepovedený. Ok. OK. Why is the target in the middle? To, ještě to je asymetrický ve položení, to mě úplně vytáčí. Game over.
Na třetím místě Heresy, to je dobrý, jako, to je pozitivní. Kdo se na to napojil? Jojo. Zdraví.